Ještě jsou u regálu krásné. To bylo dohromady, to bylo pro Marcelu. A teďka to je per primo trageuali. Dobrý, no. Bagno di Italia. Nevím, jak se řekne plavčík, ale... To jo, ale to první slovo nějak per primo. No a pak? No to nevím. Per primo plavčíka, ne. Pro nejlepšího plavčíka. Mělo by to být pro nejlepšího plavčíka. Vodník z baráku. Jak? No, miliony, tak to jsem nenašel. Ale pro nejlepšího plavčíka z Itálie. Miliony badino de co jste to tam vymyslel? Per primo traeguali. Co to je? To nevím, co to je. Já jsem to našel bez tak teď to už to nevím. Vy máte talent, ale to opravdu... Povídejte, to by mě zajímalo, co jsem tam napsal. Pro prvního mezi rovnými. Franky se naučil krásně. Franky se lupače se Franky opravdu. Je fakt, že tohle byl pro mě takový malý překladatelský koníček. Od toho jsem tu. Knížku koupil, bravo. To červený trenky nebo ne? Já jsem to modrý. Můj červený neměli. Ale taky si asi To pověď. Ježiši. XXL. To je ve středu, to náplast. Mercoledì, poi sta. To je originál. No, zvedni to, to taky mám. Musí to nosit jenom na pláži, no, to víte. Děkuji, že jste mu jeden ten právě. Děkuji. Hele, než já mám... Ale tam je ještě zajímavý tady, co je napsané, jestli byste přeložila tady. No, questo sono giorni. Tady, ano, na druhé straně. Návod použití. Tam je napsáno. Můj kapitán je k ponoru připraven. No, jsou tam u toho ty gumy na druhé straně, takže asi víte, o co jde. No, my jo, ale. Vy to nevíte? No určitě on taky vidět, nebude, já vás na to připravit. Mio capitano è pronto alla sommersione. Io non ci capisco. Immersione. Lui dicono... Stačí vysvětlit, co myslí tím kapitánem, no? Mio capitano is Dio Bimbo. Musel, že jsem vás předběh teď. Já jsem zase úplně vypadala, vůbec kuleček, bílka korou. Jo. Kapečku, tohle kapečku, já jsem četla všechno. No, jako asi Ale k večer, já tam byla jenom v neděli, jenom bez